Jaká byla bezprostřední? Popravdě já jsem to čekal. No ne, tak bylo, udělal jsem jako několik zajímavých projektů, bylo se mnou spousta rozhovorů ve všech možných médiích a to téma těch fotografií, který dělám, tak si vlastně o to říká samo. To dřív nebo později muselo přijít. No, to je složitá otázka, to není na jednoduchou odpověď. Jako v podstatě od té doby, co fotím, že ho mě zajímá ženský, ale jako systematicky, takže bych budoval nějaký fotografický série třeba 10 let. Ten cyklus orgazmu, ten vzniká poslední 3 roky. V podstatě v momentě, kdy jsem objevil mokrý kolodivý proces, tak to začalo dávat smysl. První orgazmy jako ten projekt mě napadl před 25 lety, ale tenkrát to bylo analogový nebo digitální později a nevznikalo tam to, co mě na tom projektu zajímá nejvíc, a to vlastně je nový fetiš. Jo? Vlastně každá ta fotka je jedinečná, neopakovatelná, je to jediný originál, který se nedá žádným způsobem namnožit. A proto tohleto téma, protože orgazmus je taky pro mě v mých očích jako jedinečný. Ten orgazmus je specifický v tom, že to napětí v tom těle často i mění výraz té tváře. Jo, takže některé modelky jsou k nerozeznání v určitý realitě, jako určitým klidu. Takže já vlastně úplně nerozumím té otázce, jako vaší. Jestli jim to vadí, nebo... Jste se setkal s tím, že by některá z nich to nechal? Ne, to se mi nestalo ani jednou. Ty dámy přicházejí jako s tím, že vědí, že jsou součástí nějakého širšího projektu a ta motivace je různá od zvědavosti po jako touhu ukázat jako, nebo poznat něco. Jo, jsou to exhibicionistky dost často a exhibicionistka je v každý ženě jako v podstatě. Mokrý kolodivý proces je specifický v tom, že ta vrstva není citlivá příliš na světlo, takže já mám agregát jako velkých blesků a je to záblesk, který ale je hodně intenzivní, takže jen díky tomu jsou ty fotky vlastně ostré. Ne, cítím se docela v pohodě a těším se na pana Krause.